takovou vychytávku do rytmické hry a to bude tlumení pravou rukou. Jde to udělat několika způsobama. Ukážeme si ty nejběžnější. Tomu tlumení se někdy říká chucking nebo chuck nebo muting, ale to spíš se týká i jiné techniky. Já tomu říkám prostě tlumení pravou rukou, protože ta pravá zatlumí struny nějakým způsobem a ukážeme si, co se jak mi používá nejvíc a jak to udělat. Nejběžnější použití toho čaku nebo tlumení je, že vlastně na nějakém akordu, jedno jakým, nechám si tam Cčko, zahraju jakoby přes struny, hraju vlastně nechtamavý tý pravý ruky a jakmile zahraju, tak skončím tak, že zatlumím to tady tou částí ruky. To takovýhle zvuk. Jakoby zahraju a než se stačí ozvat ten akord, už tam dám tady tu část ruky. A to bude takhle ze strany, snad to bude vidět. Tady tu část ruky. Jo, takový jako pohyb. Zahraju přes ty struny a hned tam jako dosedne ta zadní část palce. Je to docela dobrá věc. Vy vlastně znásobíte ten zvuk toho tlumení, že to není tlumení samotný, který má jiný výrazný zvuk, taky si to ukážem, ale tohleto přejetí přes ty struny udělá takový zajímavý. Zajímavý zvuk. Zkusím ještě jednou ukázat, jak na ten pohyb, jo. Ten akord se vlastně skoro jako neozve, jo. Jde o to jenom, že vlastně tím přejetím přes ty struny zesílíte ten zvuk. Zkusíme si teď nějaký rytmus, kde vlastně vy to budete moct použít. Nejdřív je dobrý zkusit ten zvuk samotný. Jestli vám to půjde. Aby to šlo, když už to jde, tak to zkusit použít v rytmu. Zkusíme třeba takový hodně jednoduchý. Je to vlastně dolů, nahoru, zatlumit a nahoru. Jenom tohleto, krátký vlastně, jako dvě doby. Da da c, da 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 c. Který vlastně s tím tlumením můžete udělat. Je není špatný s tím začít, zkombinovat pohyby a zatlumení. Zkusíme ještě jeden rytmus. Vy to můžete použít do kteréhokoliv rytmu. Používá se to vlastně, když máte nějaký rytmus už daný, který umíte zahrát, můžete to použít místo některého pohybu dolů. Je to vlastně, když ta ruka jde dolů, tak místo toho, aby zahrál regulární úhoz, tak zahraje ten čak, to tlumení. Já to nedoporučuji dávat hned na začátek toho rytmu. Tam zní často líp, když ta doba je normálně zahraná. Zkusím teďka úplně základní rytmus na 4 doby, který zná úplně každý. Dobu nechám volnou, tam nechám ten pohyb stejně. Pak je druhý pohyb dolů a ten už zkusím zatlumit. Když tam dám jeden tenčák, ten rytmus bude znít takhle. Ještě to zpomalím, zkuste to se mnou. Thank you.
dobře, když ho pak použijete v rychlosti. Ještě si ukážem do tohohle rytmu, kam bychom mohli dát ještě druhý to tlumení. Místo druhý, tam jsou vlastně tři pohyby dolů, jo, vlastně. Úplně první a pak další dva v průběhu. Zkusíme to dát místo těch dalších dvou, nejdřív to zahraju normálně, jak to zní. Když tak to mohli zkusit taky, jenom je jednu část, jak to zní. To je ten jedna část toho rytmu. No a když vám jde udělat tu jednotlivou část, zkuste je napojit za sebe a chvilku jakoby nechat tu ruku, ať hraje sama. Kdy vlastně zahraje pravá. A hned přijde to zatlumení. Zkusíme další varianty. Občas líp to zní na jiném nástroje, třeba na kytaře nebo na ty, které mají kovové struny. Některý. Někdy není špatný použít to tlumení jenom tak, že vlastně místo toho přejetí těch strun uděláte jenom samotný pohyb tou rukou, tím pálcem zatlumíte. Zkusím zahrát, jak to bude znít, ten zvuk je slabší, jo? Jakoby pro ukulele je trošku lepší ta první varianta, co jsem ukazoval, ale tohle je taky použitelný. Ukážu ještě znova, jak to jde. Ta ruka vlastně místo toho pohybu dělá takový trochu nápřah a jenom udeří do těch strun. Dělám tohleto. A zase kom. Je dobrý to udělat tak, aby vám nehet toho palce skončil pod tou poslední strunou, protože pak můžete nahoru. Tohleta technika, kdy jen zatlumím a nepřejdu přes ty struny, myslím si, že ten zvuk je slabší, ale můžete docílit o kousek vyšší rychlosti, protože tomu nepředchází to přejetí těch strun. Není to taky špatný, takže první varianta, udělat to struny a zatlumit, jakoby první varianta, že skončíte až tady, druhá varianta, že přiklepnete, ale ten nemusíte přiklepnout tak hluboko, ten palec může zůstat jenom kousek prostě pod strunama, aby pak mohl jít nahoru. Tak, to je druhá varianta, ještě si ukážem poslední, třetí variantu a to je to, že vy vlastně to tlumení uděláte celou rukou, udeříte tím i na tu desku. Tam se ozve i dřevo toho ukulele, takže ten zvuk je relativně silný, ale ta ruka je docela v nevýhodné pozici. Najednou, když přiklepnete, tak jako dobrý, ale co s tou rukou teďka dál? Buď byste museli ji pustit a vrátit se, když chcete hrát palcem, tak jako ze spoda, což je pohyb navíc. To není úplně tak výhodný, takže lidi, co používají tohleto tlumení celou rukou, často používají při pohybu nahoru pohyb vlastně buď prstů všech, anebo jen ukazováčku. Jo, vlastně zatlumíte a teď
teďka jdete buď všema prstama, anebo ukazováčkem nahoru. Pak se třeba můžete napojit znovu tím palcem. Zpomalím ještě. Takže ten první pohyb zpátky z toho zatlumení jde buď ukazováčkem nebo všema prstama. A ten druhý už může jít palcem. Tak to je taková třetí, relativně podle mě nejsložitější technika, protože sice je to zajímavý, že tam jakoby se ozve to dřevo, ale pak se musíte vyrovnat s tím, že ta ruka má trochu horší pozici, že musí jít jakoby prstama zpátky, prstama proti. Tak, to byly tři techniky tlumení pravou rukou nebo čakru a můžete vlastně ho použít i v jakémkoliv rytmu, který znáte, vyzkoušet to místo toho, kde ruka jde dolů, hrajete přes struny dolů, použít ten čak, jak to bude znít do jednoho místa nebo do dvou. Nejdřív zkusit si ten rytmus hodně, hodně zpomalit a vyzkoušet místa, do kterých se to může hodit. Tak to by bylo dneska všechno. A zase někdy na hudebně. Čau.